sváteční večer vám přeje Kateřina. Vítám vás u losování číselné loterie Euromiliony s dnešním datem 1. května 2012. Losovat budeme za přítomnosti státního dozoru a notáře. A pokud máte vsazeno, přeji vám hodně štěstí a držím vám palce. Za malou chvilku začneme losovat, v klidu se usaďte, vemte si své tikety a uvidíme. Možná budete mít dnes svůj šťastný den právě vy. Z prvního osudí losujeme 7 čísel z 35. A prvním vylosovaným číslem je číslo 15. 28. 31. 12. 14. 21. A 29. Ze druhého osudí losujeme jedno číslo z 5. 5. A vylosovaným číslem je číslo 3. Před námi je závěrečná rekapitulace. Z prvního osudí jsme vylosovali těchto 7 čísel. 12, 14, 15, 21, 28, 29 a 31. Ze druhého osudí jsme vylosovali číslo 3. Nyní se podíváme na tabulku předpokládaných výher. Z té vyplývá, že nejvyšší výhra je ve čtvrtém pořadí více jak 14 000 korun. A v příští hře hrajeme o úžasný jackpot 156 milionů 500 000 korun. Nezapomeňte, že i vaše sny se mohou splnit.